Hledejte dívku s číslem 4. Přichází Iveta Dubinská. Ty máš vlastně jako volnou disciplínu. Pesničku. Jako pesničku. Svoj vlastní. A tak pýtam se seba. Jurenka Iveta! Můžeš to dokázat. Ty nepatříš do Trebišova. Měli schovat to ten nožík do vrecka, bo mu já schovám do obličky. Finále seriálu Jana Hřebejka. Chcem být s tebou. No, já s tebou ne. Iveta. V neděli o 20:35 na Jojke.